Ahoj, já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady máme pokračování z našeho kasína, kdy z něj utíkáme a krademe. Jsme teda momentálně v lednici, ne v kasínu, že jo? Jo. Do prčic, já vážně hned chcípnu. Tak ten secret neber. Ale já už jsem dole, no, teďka jsem se jako propadla. Já už se chci snažit dostat právě jako k tobě. To je tak, když chceš mít něco víc než já. Jo. Takhle to dopadne, že začneš umírat. Jo, dobrý, už jsem to teda přeskákala, tady máme krásný obří jablka. Mám chutné jablko. Já jdu teda krásně k Vendovi, už teda hezky jdu k tobě, Vendo. Okej, okay, já čekám. Teďka šplhám teda už nahoru a... Kde seš? Jo, tamhle. Tady čekám. Hlavně to přede mnou je takový docela dásná, protože to... Aha, tady něco jezdí. No. Zmrazí tě to, takže pozor. Dobrý, sakra, ne, ty máš ten druhej, červený, no nevadí. Teďka máš teda o dva více, bych řekla. 95 mám. Tak máme stejně divný. Cože, jakže máme stejně? Divný. Nevadí. Proč mi to zrazilo? Hele, no nesmíš se dotknout těch stěn? Já jsem se ničeho nedotk. No, asi jo. To je ale mě by zajímalo spíš, co to jako tohle je v lednici. Já nevím, tak je to zvláštní, jako že nevím, jestli se tohle zrovna v lednici nachází. Hele, ananasový džus. Ananasový džus? Oj. Ananasový džus. To by mi asi moc nechutnalo. Okej. Okay. Ježiš, mám odjím, milk, tam... vitamin D. Hele, Maki, hidden. D, milk, cože? Hidden. Doprčit, no tak to chci. Tam je víc tokenů. A zase Venda by měl víc tokenů, chápeme se, takže nesmíme mu to dovolit. Počkej, já to můžu jak dlouho chcet, můžu jít tudy. Prosím, Maki, nechcípni. Dobrý, fu. Můžeš to ochcat, jo, ale zase si přišel o tamty. No, já si pro ně jdu. Ne. Jak ne? No. Dobře, tak já jdu s tebou. Hele, co? Ale řekla bych, že tam možná budu rychlejš. Já už jdu zpátky. No, vždyť já taky. A kolik jich máš? 108. Cože? Co? Zmetku. Protože já jsem už začala předtím skákat už předtím, já že? Já vím, no, právě jsem si říkala. A pak jsem se vrátila, takže polovinu jsem měla už sebranou. Je, pozor. Tady to je takové nebezpečné. Musíš proskakovat vždycky, jo? Jo. Takhle a dobrý. A? No to je ještě zajímavý teda. Dobrý, fuj. Tak tohle byl hnus. Dobrý, mám všechny tokeny. Jo, já taky. Já byl vzadu, najednou to vyjelo. Najednou se to spawnulo, jo, já jsem taky ten sen tam chvilku čekala. To tak si to, děláš. Co se spawne, a pak vlastně jsem musela skákat. Si fakt děláš legraci ze mě. Ne. Počkej, já jdu ještě mám jako skákat po tomhle tom, nebo jak to mám asi jako chápat. Mám jako, to. Jo. Vendo, tak tohle je hnus. Co je zase tohle? To je nějaká zase ventilačka? Dobrý, nebo... fuj. Jo, vypadá to na to, že stále jsme ve ventilačce a Venda se seknul. No, super, já jsem spadl do toho, no, viděl jsi to? Jo, všimla jsem si. A to dost hnusný zvuk dělá ten ventilátor, když jsi dole. Jakože, jak by ti to chtělo kuchat. Mhm. Já mám teda stále vyplý zvuky, protože nevím, jestli ten týpek tady je a pouští to stále nebo ne. Ne, už ne. Už tu není. OK, takže zapnu teda zvuky. No tak, zas checkpoint potřebuju. Nechceš spadnout do té vrtule, abys to slyšela? Ne. Jak ne? Ne. Hele, tady jsou nějaký dva týpci, baseballka. Jo, seš mrtvej. Ty to jsou tyhle týmy, jsme se celou dobu měli dostat právě tady k těm dvou, abychom... Jasný. Prostě získali, no, vstup. Mhm. A kam teď? Máme jít do Rosina Room, teďko. To je kde? To je možná tam na začátku? A co je tohle? Tam jsme byli, Maki. Jo, my jsme takhle celý obešli. Jo. To je vychcený. Hele, už jsme v Rosínu. Už jsme teda v kasínu. Sem nechoď, tam nechoď. Pozdě, mám jich 6. Zmetku. Jo, počkej, cože máme teda zničit? Máme zničit, jo. Umřel jsem. Nemám páru. Máme zničit ty automaty? Není. Nějaký prachy tady mám vyznačený. Ne, automaty. Všechny automaty musí zničit. Jo, no to bylo ono, já tam viděla totiž prachy, že máme. Jo, přesně tak. Jo, to vypadalo fakt nebezpečně. Co? Když umřeš, když skočíš na ten laser. Jo, takhle. Zkus na něj skočit.
Ne, ne, to je dobrý. Zkuč na něj skočit. Ne, ty jsi taky nechtěla skákat do té vrtule. Dobrý. Vypadá to, že jsou i nahoře. Jo, jo, tak tam ještě nejsem. No určitě těch musíme mít se... Že to je morbidní. Jo, je. Už mi zbývají jenom dva automaty. Mě teda ještě 7. No myslím ty, co jsou tady dole. Já tak to ne, to už asi mám všechny. Jo, taky. Jdeme nahoru. Dobře, jdeme nahoru, já jdu teda doleva. Dobrý, každý to se bere, že jo? Jo, jo, jo. Pozor, pozor. Já vidím. Kurňa! Pozor, pozor, a vlastně ti to zasáhlo? Zas ten laser pitomej, a proč musíš jít vždycky takovou dlouhou dobu nahoru? Jo, to ti neřeknu. Ale jsem rád, že já to zrovna nebyla. Skoč do laseru. Já si myslím, že tam možná ještě skočím. Dobrovolně tam skoč. Dobrovolně, no tak to zase jako ne. Ale jo, dík. V čem je problém? Že bych musela jít znova od vlastně konce. Však to chceš, ne? No, nechci. V tom žádný problém není. No, samozřejmě, že v tom není problém. Ale už mi chybí teda poslední dva. Pane, jsem vás chtěl říct, kde jsou ty další automaty. Kurňa, já se na to vykašlu. Ty víš proč. Už jsi opět umřel? Jo, jenže já nechápu, protože to je tak otravný, že prostě... ti to spavne až dole zase, a zase bude celou dobu nahoru. Já to teda už mám otevřený. A neboj, počkám na tebe, počkáme na Vendu. Tady takhle předtím, už jsou tady dva týpci opět. Já se to vykašlu. Takže... Čekáme. Prostě to světlo tam svítí na mě celou dobu. Jo, jo, jo. Tak počkáme. Dobrý maky, teď jsem to světlo ochcel, takže poslední tři a mám to. Jo, aha, já myslím, že ti chybí třeba už poslední dva jenom. Ne. Já jsem se nemohl dostat tam dozadu víc, vůbec, jo, víš? Jsem tam, pozor týpci! Já myslím, že jsi říkal, že ti chybí tři? Jak tři? No tři jsi řekl, že ti chybějí. Asi ne. Hej, slyšeli jste to taky? Pojď si maky, hele. Klikni na to. Sedíčko. Hidden token. Ano, jo. A ještě asi musím jít tudy. Předpokládám. Joha, tady potřebuješ nějaký kód. Ježiš, už zase, lasery. Ta hra mě nemá ráda. Ty lasery nás nemají rádi. Ty, jak máš sebrat tohle ten token? Sebrás ho? Jo. A jak? Prostě sebralo. Počkej, ty máš jít tudy, jo? Joha, tam potřebuješ ale zase nějaký kód. No právě, tak jestli nepůjdeme tady tudy dolů jako... What the fuck? Já nechci ještě utéct. Já chci ten kód někde sehnat. A nebo jsme prostě nečučeli a už tam někde byl napsaný. Hele, anebo možná ho seženeme ještě tady dole, možná, nevím, pojď... No, budeme v to doufat. No, zmlátíme tady tyhle ty dva, tři teda. A uvidíme, no. Prostě toho velkýho týpka asi jako nedáme, no, ale uvidíme. Maky, jo a jo. Na toho velkýho musíme jít ve dvou. No, asi těžko. Erik se jmenuje. Je mrtvej, ale já taky. Takže rip. Jo, mám je mrtvý všechny. Jo, a odemklo se něco nebo jo, týpek, sekuriták jako policajt vypadá, že má bílou košili. No. A srdíčka tady máš a otevřeli se dveře a on tam tuď vyšel. Už není. Už není. Chudák. A co tam? Jo, dostali jsme se vlastně k těm laserům. Jo. A otevřeli se nám opět něco. Jdeže možná se nám to konečně otevřely ty dveře tam? Ne, ne. Jo, ne. Jo, tady ne. Tak můžeme jít tudy, abychom sebrali ten kód asi. Jo, asi jo, tady jsou dokonce zelený lasery. A teď, ty zelené lasery vám nic neudělají. A jak nebo tady skáčem? Protože jsou zelené, tak jsou safe. Jo, já se, takhle bych asi nespoléhala na to. To ne, no. Ok, je tam další nějaký týpek, co je jako takový ranář. A vlastně ho můžeš, nemůžeš vochce. Já myslím, že právě to, jak má to světlo, tak to je jakože jeho zóna, kde může vidět. Jo, jak možná. Jak má to noční vidění. Jo. Ale on automaticky, když tě uvidí, tak... Jde po tobě. Jo. Heď tě chce zmlátit. Ale další lasery, to nejsou lasery tentokrát, to je bomba, pozor. Oh. On do toho vlez. Jo, a mě zabil. Mě taky. Čupka jedna.
Takže musíš si dát fakt pozor, aby tam nikdo nešel do toho. Ale aspoň ho to zabilo. Jo, to je pravda. Že nemusíme řešit nic my. Bacha, tím párem, jestli tady bude ještě jednou. Jo, je tam, a zase mě to zabilo. Mě ne. Zmetek. Mě ne, tentokrát. A to já jsem byl od toho daleko, ale. Aha. Stejně mi to zabilo. To je stejně zajímavý, že oni to nevidí. Proč já tebe tady vidím, že letíš? Nevím. Já ti tady mám buglou, že prostě letíš. Okej, okay, naletím. Roztáhlý ruce i nohy. Mhm. A kde seš vůbec? Já? Za tebou. Já tě nevidím. Po schodech jdu. Už mě vidíš? Ne. Aha. Já tě mám fakt buglou tam. Jinak našel jsem i hidden, jestli chceš. Já ho taky našla. Já už ho mám. Ty jsi zmetek. Já jsi pro něj taky. O, že bychom měli kód. Hacking. Dělám hacking. Jo, pozor, teďko tě vidím, že jsi se rozplácla úplně totálně. Okay. 2146, ok. Co je s tou hrou, sakra? Nevím. Počkej, já to taky nahackuju. Dobrý, hackuju. To je jak v tom, jak ve Free the Facility. Hackování pořádný. Oh shit, já chci ty tokeny. Ale furt chcípám. Teď už ti tady vidím. Ne. Já taky chcípnul, ale mám tokeny oba dva. Jo, to já taky, ale já už jsem právě u té druhé turbíny. Mám jeden. Mám dva. Jež mě vždycky vadí, jak vám tam prostě vyskakují ty věci. Jo, že kup si. Jo, jo, jo. Kurňa, vždycky musím chcípnout do toho. No jasný. Já jsem snad jenom jednou nechcípla. Dobrý. Dvakrát jsem nechcípla. No tak, dobrý. Ještě jeden. Ne, tam je token a já ho nesebral a potřebuji umřít. Ne, kaž potřebuji. To není. Potřebuji umřít. 2, 1, 4, 6. Máš stejný kód? Ne, já mám 6127. Oh, takže každý má úplně jiný, to je taky dobrý. Že vlastně to musíš udělat, jako aby si... Jak to říct? Já si říkala, proč to tam bylo. Co? Nic. Počkej, 6127. Access granted. Počkej, to je jako v Residentu, jo? Jo, a já si tohle nevšimla. Jo, tam budou nějaký třeba dveře nebo takhle, ne? A prostě jenom švih. Teda je škoda, že dobře. Jsme se fakt jako ještě nerozplácli, že jo? No tak. Jen tak, dobrý. Běžím. Já to mám teda. A tady třeba nevím, jakože co... Tady asi na ty... taky nechci s kašlou. Tady je to opravdu těžké. No to teda. I když... No to je celkem jednoduchý. Já už mám skoro všechny. Dobrý. Mě už zbývá jenom jeden. Dobrý, jsem tam. Makina se soustředí, pozor na ní. Jo. Proto mám taky všechny. Okej, okay, tak zase teď hekujeme asi nejspíš safe teda, jo? Že máme už měli prachy? Sebrat všechny peníze musíme. No, tak to bylo jak předtím, jak to Vendovi nešlo. No. Tam vyskákat. Promiň. Potěž pán Bůh, tady budeme taky skákat, no. Ale, dobrý. Zatím v cajku, jo? Už 8 z 25, pozor, tady velký laser. Ty ho máš asi jinak než já. Ano. Já tady musím trošičku čekat totiž, no. On jede celkem pomalu. No právě, jede no, pomalu. Jenže on jel přede mnou, víš? Jo, jasný, tak to je pak blbý, no. Je. Ty krásu, takových peněz, to je šílený. Jo, no, ale takový to kolik... Toho je jako reálně. Dělák si legraci! Ne, je to musím dělat celý od začátku. Je, já jsem spadla. Takže ty taky. Jo. Díky bohu za to aspoň, že nejsem sám. Ty vego, 25 mi chybělo. Mně chybí 7. Takže jsem na tom byla hůř. Svinárna. A jdem skákat prostě nahoru a až to budeme mít, tak to uvidíte. A poslední a jsem tam. Já právě čekala celou dobu tady na tebe. Venda ještě teda umřel jednou. Týbek. Ty vego, já jsem se tě lekla. Dobře. Prostě, že alarm, jo. Juj, pozor na tyhle lasery. Teď nevíš, kudy půjdou. No, to je random, no. Je. Yeah. Já na tam ty dva tokeny kašlu, mám 201 tokenů, kolik ty? 200. No, já na ně kašlu na ty dva. Jestli je za to nic nedostaneme. A mám je všechny. O, tady jsou ještě víc obrněný, tady už potřebuješ 3 hity. Dobrý, mám to. Já taky a cvaknu mám 203 tokenů. Ty zmetku. Tak,
si jde to k nám a dobrý víc. Tady to už je nějaký výstup, tak kdyby tady byl i hotel, tyjo. Možná na tam ten token kašlu. Je, tak nekašlu, ne. Připla jsem. Já taky, úplně, totálně na tom tak stejném. Tak už si ho vezmu. Já jsem si ho právě chtěl vzít, ale nestihl jsem to potom přeskočit. Ale nice. Teďka třeba v ruce nemám baseballku, já jsem v řiti. Jako vlastně ti nespavnula? Ne. Tak ještě má dveřma a on za tebou potom přestane chodit. Dobrý. Ne, furda. Jako fakt? Jako ale fakt. Uvidíš, třeba za chvilku přestane. Já doufám, že jo. Ne, furda za mnou, furda za mnou, furda za mnou, to je nebezpečný. Dobrý, máme týpka, make your way to the helicopter. Máme se dostat tak k té helikoptéře někde. Jinak počkejte. Taky může... čekáš, že by tady něco mohlo být, viď? No, koukám. Hej, zase se ty dveře otevřely, že tam prostě on chce ten týpek. Mám secret. Taky. Ty zpětku. 9 z 20, tyjo, na to, že asi už jako předpokládáme, že za chvíli bude konec, tak jich tady je fakt brutálně hodně a my jsme teoreticky sebrali polovinu. Dobrý. Já ho zabíjet nemůžu. Tak prostě uteč. Utíkám, dej další. Tak toho tam, jo, mám. Já mám minimum HPček, ale zase si... Já mám všechny srdíčko. HPčka, už ne. Je, další. Ale zdrhám jakož statečně skrz to, že... Dobrý, jsem tam a on spadnul. Oh, oni ty dva týpci spadli a rozsekali se tam. Oh. Viděli jste to tam, lidi? Ty a pozor, my letíme k lodi nějaký tamhle. Aha. Já tě mám furt baglio, jak jsi jakoby skočil na ten kruh. Taky, jak tam seš, no. Nikdy tady jsme to nezbírali. Koukám, i dole je nějaký secret numa, tam nějakýho Las Vegas jo, prostě loga. Jak se tam měl dostat? Já nevím. Co? Počkej, ty musíš seskočit na tu loď, pozor. Ok, tak možná jsi seskočil jako i dolů, no. Ale pak jak by se dostal dál, že jo? Mm. A jak mám seskočit? Já taky nevím, ale tam mi teďko napsal, že get ready for jako... Dobrý, mání spacem. Dobrý. Máme to. Jinak, jestli chceš, můžeme letět helikoptérou potom asi spolu. Jo, asi můžem. Nebo je to už je konec? Jo, řekl bych, že jo. Můžeš si koupit za ty peníze teda super věci teďko, jo? A... Invincibility... Nevím, nekoupím si. Nevím, já jsem nikdy tohleto moc nemusel. Taky ne. Takže jdeme krásně do helikoptéry, ano. Sedíme ven do spolu. Udělej jo. Si fotku. Mám. Super. A řekla bych, že teda už je to konec. Počkej, já jsem v té helikoptéře. Jo, ty můžeš i takhle jet. Letím. A kam? Kam chci. Takže do háje. Jestli chceš, můžu teďko sebrat ty secrety? Vlastně v podstatě jakoby jo, asi by to šlo. Aha. Ale v podstatě jsme to asi teoreticky vykradli. Hele, kasino je vedle banky, zajímavý. Okej, no nic, já bych to tady ukončila. Tady takhle s Vendou hezky letíme, teda já se koukám úplně na druhou stranu. Jo. Okej, doufám, že se vám to líbilo. Myslím si, že s Vendou jsme si vedli dost dobře. Secret. A... Super. Já letím, jo. Fakt. Jo, divně lítíš. Tak jo, máme polovinu, já bych to tady teda ukončila. Doufám, že se vám to líbilo a my se vidíme na další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.